Horská služba varuje návštěvníky Beskyd. Kvůli silným víkendovým bouřkám z vichřicí nedoporučuje horské tury a vstup do volného terénu. Je zde vysoké nebezpečí možného poranění. V lesích je mnoho polomů, které hrozí následným a nekontrolovatelným pádem. Jedná se především o oblast hraničního hřebene, Kohoutka kasárna, kasárna Bílý kříž a Velký polom. Týká se také oblasti trojmezí Slovenska, Česka, Polska a hraničního hřebene Bahenec Čantoria. Výstraha se vztahuje také na přístupové cesty do těchto lokalit.